Jenom doufám, že nemáte dávací reflex. V tomhle případě bych vám tu injekci doporučoval. Sestři, připravte mi plombičky a asi tak 7 jich bude. Ale, vy jste ten mezizubní kartáček opravdu měl používat. Tak, vypláchněte si, ale nebojte, ještě nekončíme. Kdybyste trošku té krve vyplivnul, tak bych tam možná i viděl. Ježiši. Vyděláváte hodně? Asi to bude potřeba. Ta vaše předchozí zubařka musela být totální kráva. Co tohle musí všechno ven? No vidíte, ani to nebolelo a pět je venku. Sestři, neměli jsme trhat 6? K zubní hygienistce? Ne. To už je zbytečný. Vy jste měl ráno cibuli, co? No, tak já na vás taky budu hodnej. Nebojte se, doporučím vám výborného zubního chirurga. A budeme tahat nervíky. No, asi se to nepovede, ale zkusíme to zachránit. Když to trošičku zabolí, tak se necukejte. No podívejte, jaké mám krásné kleštičky. Sestři, odvolejte další pacienty.